Milí přátelé, bratři a sestry, liturgie třetího adventního týdne pravidelně začíná stručnou, ale velmi důležitou výzvou apoštola svatého Pavla z jeho listu Filipanů. Gaudete, radujte se, protože Pán je blízko. Radost, ke které nás Boží slovo vybízí, není veselý ani bojará zábava. Tu si my lidé někdy uměle vytváříme sami s menším či větším úspěchem a navíc jen na chvilku. Svatý Pavel má na mysli radost srdce. Vnitřní hluboký stav duše, něco, co má svou příčinu mimo nás, co bychom si nemohli vytvořit ani vymyslet. Pravá lidská radost se dostavuje jako reakce na přítomnost nebo blízkou přítomnost něčeho nebo někoho krásného a povzbuzujícího a pro nás ne zcela samozřejmého. Současně se radost nemůže vynutit, radost nelze předstírat. Stojí za to radovat se z nového dne, do kterého se probouzíme, aniž bychom pro střídání noci a dne byli schopni udělat cokoliv. Je oprávněné se radovat z možnosti usínání po skončeném dni s klidným a čistým srdcem. Raduje se člověk, jemuž bylo odpuštěno a ztracenou důvěru opět získal. Radost srdce vás zaplaví při pomyšlení, že nejste na tomto světě bez blízkých, milujících bytostí a přátel. Zaradujete se, když si uvědomíte, že Bůh má s vámi svůj plán, že jste jím osobně milováni, že je s vámi počítáno, že i kvůli vám na tuto zem přišel Spasitel Ježíš Kristus. Gaudete, radujte se. Gaudeamus, radujme se. Kristus přijde i po druhé a je blízko. Blíž, než tomu například bylo včera či před rokem.